analýzou pojmu vědy, kde jsme se soustředili na jeho hlavní hodnotu, dokázanou pravdu, vychází najevo, že ta premisa je chybná. Je v tomhle nějaká chyba? Chcete jí hájit ještě? Tak ta věda může být mít konsenzus a nebýt pravý, jo? Ale to, že to je vy. No, jasně, ale o vědě předpokládáme, jo? Že tu hodnotu obsahuje. No. Tehdy mluvíme o vědeckém poznatku, když jí má. Jinak je to jenom doprovodný myšlení vědy, že, který cestou pokus omyl může nějak přispět k tomu nalezení pravdy, ale když se tady mluví o vědě, tak už se myslí o uskutečněném vědeckém myšlení, že, s těma. No. To se taky musela do toho procesu prosadit. Jako na to chvíli, protože ta fyzika nepřestala být vědou. Vyskala ten pravdě a středěžně to konceně. No a jak je to s tou newtonovskou vědou? Je skutečně špatná? Je to omyl? Protože ona funguje jiným světě než ta druhá. Ona funguje jako prakticky v běžném světě, ale když se už moc udělal ten modlí do atomu, tak tam je. Takže nějakou korespondenci s realitou má, ale ne asi takovou, jak se ze začátku nárokovalo. Jo? No tak má korespondenci. Jenom potom opravit teda ten absolutistický nárok, že, jo? V tom zachycení reality. Kdybychom chtěli být zlomyslní trošku a pozlobit tady ty namítající, tak bychom mohli říct, no dobrá, tak tohle každá věda má konsenzus, to pokládáte za pravdivý. Je to pravdivý výrok teorie vědy třeba. Má tahle vaše premisa konsenzus? No zřejmě nemá. Takže váš výrok asi nebude vědecký, že? No. Dobře, zbývá teď, když jsme, dejme tomu tu námitku, jako odkázali trošku zpátky do říše pokusů. Ale jak to teda, že ty filozofové se nemůžou dobrat nějaký obecnější schody téměř v ničem? Jak je to možný? To základní, ten Kantův postřeh pořád ještě nějak platí. Že? Jak je to možný, že ostatní vědy jdou dopředu a zdá se, že ten konsenzus to jako garantuje, že jo, ten jejich vývoj. A že ta filozofie takhle je jako roztříštěná, rozhádaná. No, prosím. Já si myslím, že ona bude mít asi problém právě s tím důkazem. Že se zabývá věcma, který se jako dokázat nedej vůbec nebo hodně obtížně. Ano, ano. Neochopitelný. Neochopitelný, no. Ještě otázka, jestli je filozofie opravdu nepokračuje. Pokud by měřítkem toho vývoje byl ten konsenzus, tak Kant říká ne, že jo. Ale otázka je, vy můžete říct, jestli to je měřítkem, platným měřítkem, a trvat dál o to, no možná, že se vyvíjí, ale není to tak snadno poznat. Konsenzus nám to neusnadní, abychom identifikovali ten vývoj. Možná, že se vyvíjí, to bychom mohli nechat otevřené. Ale zvnějšku nepoznáme,
ten vývoj, jestli se to vyvíjí, že nebo je. Ale tohle je jako dobrá námitka, která otevírá druhou námitku, která se okamžitě nabízí. Ano, jestli filozofie je schopna vůbec toho přísného dokazování. Že? To je otázka. Rozdíl hlavně v tom, že věda se každá zkoumá jenom část té skutečnosti. Například biologie se vezme živé tvory, umístí si je do malé krabičky, kterou zkoumá, když to filozofie se zabývá vlastně v podstatě celým světem. Nějak si nevydělá si jenom část z něho, zabývá se vlastně vytvořit nějaké obecně platné teorie. Není ten rozdíl v tom. No, ona i ta speciální věda se snaží o obecně platné teorie, že? Ale jenom v rámci toho svýho oboru. Ano, svýho jistě, to jo. Ale filozofie zase, když řekneme, že zkoumá celou skutečnost, tak to je jenom část pravdy. Ona zkoumá spíš ty celkové struktury. Ale že by zkoumala v silným slova smyslu celou skutečnost, například to, co zkoumají empirické vědy, to ani náhodou. Tam vůbec nevidí do toho, že na to nemá metody. Čili to zkoumání celé skutečnosti, to se musí trošku rozlišit. Má jako komplexnější přístup než ty obecně? Má jiný přístup a nad tím jiným přístupem vznikají tyhle pochybnosti. Jestli ten přístup dovoluje takové důkazové zpracování, jako mají třeba k dispozici ta přírodověda. Jestli to není, jak taky jsme zaslechli, jestli přece jenom ten předmět filozofie nepředstavuje něco neuchopitelného, o čem můžeme jenom tak vzdáleně s menším stupněm závaznosti vyprávět. Tuhle námitku podržme, vrátíme se k ní, jen co ještě dopovím svoje, tak jak se mi zdá, že se dá vysvětlit, proč filozofové se neshodnou. A přesto to nemusí kompromitovat tu filozofii jako vědu. Tak první důvod vidím v tom, že filozofové se zabývají otázkama, které jdou na tělo. Co tím rozumím? Zabývají se otázkama života, vedení života, etikou třeba. Cítíte ten rozdíl od zkoumání kytek, které provozuje botanik, nebo matematik? Je v tom určitý, dneska by se řeklo, existenciální rozdíl. Filozof třeba zkoumá, jestli člověk žije po smrti nebo ne, jestli Bůh je nebo není. Ale už dopředu je angažovaný směrem k nějaký odpovědi. Věřící k tomu, že Bůh je, nevěřící k tomu, že Bůh není. Že už nemá ten přístup k předmětu tak chladný, čistě racionální. Jsou tam předběžné sympatie a antipatie, které mohou ovlivnit to zkoumání. Takže si to filozof často usnadní, zjednoduší, aby to vyšlo tak, jak předběžně žije, aby to zapadlo do jeho způsobu života. Čili jsou tam určitý subjektivní překážky v tom filozofickém zkoumání. No. A to funguje běžně vidět. Ano. To působí problémy posazování těch teorií. Když stáří na těch starých teorií a jsou subjektivně. Ano. To tam taky je, ale tohle to platí, dejme tomu, o všech vědách. Ano. Že někdo je zamilovaný do té své teorie a těžko se adaptuje na objektivní zkoumání. Že? Ale tady je to způsobený ještě předmětem navíc. Tady je to vystupňovaný těch filozofů. No, na té otázce, je Bůh, není Bůh, tam se to velice dobře
dobře ukazuje. Já mám tady ještě na to téma Petr Wust, to je teistický existencialista. Který taky zachytil tu Kantovu myšlenku o bezmocnosti filozofie. A posuďte, jak on o tom myslí. Odjakživa zaměřoval lidský rozum všechen myslitelný důvtip přísně logického myšlení na otázku existence nejvyšší bytosti. Přísně logického myšlení, jo? To, čili na otázku Boha. Po staletí byly důkazy Boha jednotlivě nebo v celku stále znovu zkoumány, myšlenkově přezkušovány, krok za krokem a formulace zjemňovány. Přehlížíme-li tuto usilovnou péči, nedohlednou práci, již se účastnilo logické myšlení celých generací, musíme uznat, že z čistě logického hlediska zde již sotva zbývá co nehotového. Čili Wust je přesvědčen, že z čistě logického hlediska ty důkazy jsou perfektní. V celku se setkáváme s tak rozhodnou průkazností pro existenci nejvyšší bytosti, že bychom při chladné úvaze skoro mínili, že lidský duch musí být vahou těchto důkazů doslova zdrcem usvědčen. Ve skutečnosti však všechna ta logická myšlenková práce lidstva nedokázala otázku existence nejvyšší bytosti rozhodnout. To je zajímavé. Tak perfektně to dokázali, ale vlastně nedokázali, nerozhodli to. Proč to říká ten Wust? Zastánci ano a obhájci ne stojí proti sobě na tomto duchovním kolbišti se stále stejným nesmiřitelným nepřátelstvím jako před tisíciletí. Brilantní logika, perfektní, ale žádný výsledek. Proč? Protože to nemá konsenzus. Někteří to odmítají, někteří aplaudují. To je divný. To je divný. No do té doby, než pochopíme, já vám nemůžu říct celý ten kontext, že Wust si opravdu myslí, že o hodnotě těch důkazů a o jejich finále rozhoduje ten konsenzus. Právě nedostatek toho té schody filozofů je mu důvodem k definitivnímu zhodnocení těch důkazů jako nepřesvědčivých. Ačkoliv jsou logicky brilantní. Nejúžasnější však je to, že lidstvo v této otázce stále znovu usiluje o definitivní zajištěnost, ať v tomto směru utrpělo jednu porážku za druhou. Takže dokazování boží existence je brilantně provedeno, ale jde od porážky k porážce. Proč? Protože to nemá konsenzus.